Byl bys tak laskavý a sundal si ty hodinky? Podívej se, chlapče, já nemám moc času, takže teď... Sledujete poslední generální zkoušku představení Městského divadla v Mostě s názvem Podivný případ se psem. Hra podle románu Marka Hedna představuje lehce mysteriózní příběh o 15-letém chlapci s Aspergerovým syndromem, který najde mrtvého psa své sousedky a rozhodne se odhalit vraha. Při svém pátrání pak rozkrývá nejednu záhadu i ve vlastní rodině. Náročnou roli autistického teenagera stvárnil na komorní scéně Mosteckého divadla po náročném konkurzu Ondřej Dvořák. Pokud je ten hlavní hrdina postižený vlastně Aspergerovým syndromem, tak se pracuje trošku jinak než na normálních postavách, což pro mě ale byla taky velká zkušenost. Tak moment, chtěl jsi ho uhodit nebo ne? Ne, ano. Ano. Ale nechtěl jsi mu ublížit? Ne. Že se policisté nesmějí být? Ano. Režie mostecké inscenace se ujal Lukáš Kopecký. Pro něj to není první setkání s Mosteckým divadlem. V minulosti tu režíroval například Kroniku Pickwickova klubu. Ondra je, si myslím, mimořádně talentovaný a velmi pracovitý herec, který si nastudoval velkou spoustu materiálu, který já jsem mu pro tady ten účel přímo vytipoval. Výběr této hry pro Mostecké divadlo měl na starosti dramaturg Michal Pětík. Podporu našel i u vedení divadla. Základem dramaturgie oblastního divadla je různorodost, rozmanitost a taková všeho chuť. Asi nemůžeme hrát pořád muzikály anebo samá představení tohoto typu. Žádného šílence taky neznám, takže pokud to bylo za B... Přesto není podle režiséra ani představitele hlavní role téma nijak depresivní. Já si myslím, že to je katarzivní zážitek, pro mě osobně to má i dobrý konec, byť není třeba úplně jednoznačný, nebo je tam pořád otazník, jak to bude dál. Taková role se nabízí jednou za život a já jsem rád, že to potkalo právě mě a právě teď, když jsme měsíc zkoušeli, tak jsem se naučil mnoho nových věcí. Premiéra proběhla v Mosteckém divadle 8. dubna. Vy můžete režijní záměr i výkony všech herců posoudit sami v reprízách. Jejich termíny najdete na webu Městského divadla v Mostě.